Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Vojtko. Jan Vojtko, jak byste se nejlíp definoval? Jako z hlediska párovej terapeut. Párovej terapeut. No, jako vztahovej. To znamená vztahovej. No. To znamená, vy pomáháte dvojicím, kteří se nedopatřením třeba rozcházejí nebo si nerozumějí. To, nebo... to hlavně, ale taky občas lidi přijdou preventivně. Preventivně? No. Aby se nehádali. No, oni třeba jakože mají nějaký, dělali nějaký chyby někde ve vztazích a pak se potkají nějaký dva lidi a říkají si, hele, tohle mi nešlo a tam to mi taky nešlo a já bych ten vztah chtěl nějak udržet, tak pojď někam půjdem třeba k Vojtkovi nebo k mnoha jiným. Máme tady tu Bartošovu metodu novou teďko, no, jo, že jsi byl nervózní na začátku manželství a pak se uklidnil. Já jsem se strašně velekal těch zad a pak ještě jsem si povídal v šatně s vaší ženou a ona měla prokoplej třeba hrudník. Kdo? Pan Bartoš? Ne, paní žena. Teda žena pana Bartoše. Jako teď v šatně měla prokopnutý? Ne, ale jako kdysi. Jo, kdysi. Mě to úplně fascinuje. Já myslím, jako... že jste si povídali tak, až měla prokopnutý. Ne, to... to... Ne, no ne. Kdysi, jako od koní no, taky, jo. No, no. Tak vy jste celá rodina pokopaná vlastně. No, s náma se to táhne takhle hodně. Táhne. Ne, ale tak ne, mě zaujalo to, že dřív byl nervózně, dneska už není, takže to je taková metoda, dalo by se říct, Bartošova. Já jsem, jo, já jsem to poslouchal a ono to opravdu má být obráceně, to, co jste říkal. No. Že ta první fáze toho vztahu, jí se říká symbiotická. Kdy tam to je jedno tělo, jedna duše, všichni se jako milujou, tam no, ta chemie. Je, ano, euforie. Euforie a ona trvá tak jako rok, někdy dva roky, pak to prostě klesne ty hormony a pak je taková diferenciační fáze, kdy z toho jednoho těla, jedna, jako jedný duše jdou ty lidi od sebe, aby se na sebe tak jako podívali kriticky. Jo? Řekli si, jestli to jako no. Přežije, smrdí mu hnáty, dobře, ale miluju ho. Počkejte, ale vy děláte nějaký těžký případy, koukám. Její práce je zvláštní, že většinou z té dvojice, pokud je to dvojice, nejdřív přijde, pokud je to heterosexuální dvojice, tak přijde jako paní jako předvoj. Vždycky jako přijde jako předvoj, teď se jako povídá, a on můj nechce, a on je takovej komplikovaný, a co s ním mám dělat. No tak... A já jí pak jako řeknu, helejte, to je blbý. Já potřebuji, když je to párová terapie, abyste přišli oba. A pak se paní zeptá, tak co mám jako mu říct, abych ho tak trošku jako... Ponoukla. Trošku ponoukla. Jo. No, tak, až přijde. Až ne. Přijde, ale oni většinou jako přijdou, když už je fakt něco kritického, tak přijdou. No a vy pak sledujete nějak ten dopad toho působení na ně jako... Jo, jo, já jsem kábeťácký terapeut, jako kognitivně behaviora. KBT. Kábeťácký. Kábeťácký. Kognitivně behaviora, on těch směruje hodně, ale já jsem... A se jako kognitiv... KGB, ne KBT. Ne, škoj v oči, pane bože. KBT. Trošku špatně, tím se ale co to je KBT? Kognitivně behaviorální. Kognitivně jako pracujeme hodně s myšlenkama a s chováním a potom jako s emocema. No ale tak a umíte být vyvážený k těm partnerům, jak k té ženě, tak tomu může? Určitě, dokonce můj supervizor, Pavel Král, skvělý týpek, tak když jsme se o tom bavili, o té párové terapii, tak mu vlastně říká, že pro ně ideální párový terapeuti jsou dva, že tam sedí, když je to jako heterosexuální pár, tak muž a žena, když prostě stejno pohlavní, tak dva chlapí, ale to leze do peněz. Jak to? No tak on... Něco stojí, tak když naplatíte dva, takže buď to stojí prostě nějaký peníze jeden a pak prostě ta hoďka stojí dvakrát víc a jako já to vždycky nabízím, já mám kolegyně, se kterýma, který vím, že můžu oslovit, nebo kolegy. Který... No a dobře, ale oni se vám odevřou a teď začnou říkat tyhle ty problémy, vy si je vyslechnete. Ano. Na teďko, jaký jsou ty doporučení nebo ty metody, které... To záleží na tom, jak moc ten problém je složitý a jak moc je to, může to být jenom akutní. Já mám takhle dvě skupiny klientů. Jedni přijdou s naprosto konkrétním případem, jakože byla mi nevěrná, byl mi nevěrný, ukradl mi peníze, hrozně mi nadává, je na mě zlej, mačká pastu uprostřed. Prostě konkrétní, ta pasta je hrozně zajímavá teda. Konkrétní téma a to ano. Nějakým způsobem řešíme. A pak je druhá skupina, který přijdou, je nám nějak divně, už dlouho a nevíme jako proč a pojďte si o tom povídat. A to chvilku prostě trvá. A to jsou asi mladší, ne, tyhle co jim... Kde pak vůbec tohle, to ne. To jde jako, dokonce si myslím, a to je moje pozorování, jo, na to nejsou žádný, nebo nevím, aspoň v těch výzkumech, ale že ty mladší generace, ono se jim tak jako hrozně nasazuje psí hlava, jak jsou hrozně... No, já jim nenasazuju psí hlavu. Ne. A třeba já mám velký pochopení třeba pro mladý holky a ta. Jo? Mají těžký život. No ty, já jsem tě říct starší, neřeknu. Starší pánové taky to mají těžký. Jako proč?
No tak to ono, jako tu mladou holku, to je komplikovaný. Jo, pro vás, ne? No pro mě ne, ale jako když vidím ty klienty a to ona chce na kolečkový brusle a je moje 55 a už má blbý kolena. Jo. Právě, to je dobrý. On je zaplatí, ať si zajezdí sama. No to, ale ona, no víte co, ale ten vztah se dělá jako intimně, že oni by chtěli spolu. Nebo ona mu pak může vyprávět, jak jezdila, no on ji viděl, má i na videu. Jo, to jo, to ona se jako s tím selfie a tak dále. A nemusí tam mrznout s ní na ledě. Když jste mladý, tak musíte jezdit s ní, no. Ale ne to, i ty staří by měli, no staří, co to je staří, že? Starší ročníky by taky měli jakože jezdit. A jezděj. Jo, jezdí, někteří dělají jako, že starý nejsou. Teď se jeden můj klient vrátil, protože z kolíčkových bruslích v létě si ho vykloubil. No to je ono. No, no. Dělají, že jsou mladí, a vrátil mladí, se no. k ženě. Já znám některý... No ona přišla, nejdi v jeho paní. A teď jako říkala, a byla, to byl docela, jako to byl moc hezký, jako to byl hezký případ. Kdy vlastně paní přišla, paní, takový klasický, standardní, 55, vrcholový manažer, a teď jakože... našel si paní mladší a teď paní přišla, a teď jeho žena přišla, co má jako dělat. A já jsem, a byla fakt legra, jako byla vtipná, říká, prosím vás, paní, jste trpělivá. A ona se mě podívala, já jsem to jako trpělivá, počkejte. A do 2 měsíců se vrátil. Pardon, to říkáte každý? Ne. Ne, já myslím, že to je nějaká vyzkoušená lhůta. Ne. Ale tam jste to tak otypoval. Jo. Prosím vás, jak to máte vy, dobrý? Jo, já to úplně boží. Jo. Já to úplně boží, prostě. Co to je boží, jako? No, úplná idela? Tak to nikdy není úplná idela. No počkejte, no tak jako každý... Úplně boží, no tak úplně jako. Já se těším, že si občas jako... A vy máte takovou fistulku? Občas trošku, když chci něco říct, tak mě to tak vyleze. Ne, boží to máte? No, opravdu boží, že si povídáme a řešíme, občas se pohádáme. Jo. Já jsem takový hypoglykemický taky. Jaký? Hypoglykemický, že mám taky prokoplý, jako třeba sádokáte. No když máte ty nízký hladinu cukru, tak jste taky malý zvěřátko. No to mám tak já jsem taky. No já vím, tak jsem taky malý zvěřátko. Já to mám teda bez té fistule. A já to občas mám... Já to mám spíš normálním hlasem. No. Já teda... A vy když máte čurdu. Ten propad cukru, tak se vám zvedne hlas? Hodně, ne. Ne, já myslím. Já mám hlad! No. Ale jsem fakt jako protivnej, to je hrozný. No já musím něco sníst rychle vy taky. Ne, já taky. Já mám plný batoh narvaný čokolády a proteinových tyčinek. Takhle, jak často to máte? Co? Ne, už, ne, to, ten, už ten, to hlídám, ten propad, už to hlídám, jako. Už to dělám, no. Už to hlídám, jo. Ne, já to mám úplně nečekaně vždycky. To ne, to já už se jako sleduju, že už vím, jak mám ten, jako co to tělo dělá. A teď opravdu jdu a teď mám hlad. A teď všichni okolo ví, mám pozor, Jenda má hlad, utíkej, jdi pryč. Utíkej. Jo, to ano. Máte dobrý, bo u nás se naopak chystají k útoku. Hej, táta má hlad, mě to řekni. Má hlad, hele. No a jsou nějaký teďko, že jo, teď máme ty sociální sítě a tak to vám musí do ordinací nahnat další lidi, ne? No. Nebo do ordinací, do to poradny. Jo. To jo. To sociální sítě jsou opravdu jako komplikovaná věc. Ne, já nenadávám na sociální sítě. Jednou jsme vynalezli kolo, tak si ho máme naučit používat, ale ve vztazích to dělá docela bordel. Jo. No, jak my to používáme, ty Instagramy, Facebooky jako výkladní skříň, tak se tam jako ukazuje, ona to není úplně realita. Ano. Ale hlavně průšvih je, že, a na to je dokonce nějaký výzkum, že díky těm Facebookům, nebo ne díky, ale kvůli těm Facebookům a Instagramům hlavně, tak máme takzvaný v angličtině, se tomu říká zadní hořák a my máme zadní vrátka česky. Ano. Že máme vztah, máme prostě partnerství, ale přesto si udržuje a teď ty pošty jsou docela hustý, od 3 až do 9, naprosto jako takových facebookových opravdu partnerů a partnerek, s kterými naprosto udržujeme intimní vztahy, posíláme jim takový ty hambatý fotky. Co se všechno děje. No, a udržujeme si to tak, jakože kdyby ten reálný vztah jako skončil, tak bychom šupky rubky měli hned. No to je iluze taková. No ale je to iluze, a pak, ale udržujeme to, ale je to hrozný úsilí. A vy říkáte 3 až 9 vztah. 3 až 9, no. Jako průměr, jo. No. Teda ten výzkum byl ve státu, u nás nevím, ale jako ze Spojených států je to 3 až 9. Pane Bartoši, vy jste taky na Facebooku? Taky jsem na Facebooku, no. A to musí, to už je teď, pokud... Já vím, že musí, no tak tam už dá fotku koníků, že jo, nebo něco. Buď to někdo má jako pracovně, jako nástroj, že tam něco... Ano, já to mám jako... zejména pracovně teda, ale je pravda, že dneska vlastně je to komunikace, která se předpokládá jako standard. Eliško taky jede tam? Ne. Na to vás nedostanou. Ne. No, tak to je svým způsobem osvobozující. Já úžasný. Jako... No, to je taková svoboda. Já vás musím pozvat na můj báječný rozvod. Co na to já řeknete? Jsem to viděl. Jo, z hlediska, jak si... Já už jsem to viděl. Vztahových. On už to viděl. Vy jste to viděl. Co jste na to říkal? Je to boží. No boží, vy všecko máte boží. Já se chtěl říct, on je asi bezvěrec, hele.
Mě to baví, ta práce, já to všechno, jako, to, když to dělají lidi poctivě a s nějakou pokorou a je to hustě, tak je to vidět na té práci. Protože ona se strašně do toho manžela strefuje, do toho, co opouští. Do toho, co opouští. No, ale ne, tak ono je to komplikovaný svět, a tak oni za váma nechodí jenom s tím, že by se rozcházeli, oni chtějí někdy popravit jenom ten svět. To jo, ale občas ta práce terapeutická je o tom, aby se ty lidi, tak říkajíc, jako správně a v klidu rozešli a pomoci jim k tomu rozchodu, když ten vztah nefunguje, tak se říká jízda na mrtvém koni. Hm? Jo. Jo. To je to vaše Meriano, nebo jak se tam jmenuje? A co vy, když byste měl krizi, ke komu byste šel? Já ke komu bych chtěl? Velmi mnoho jmén. Pavel Rataj, Pavel Špatenka. Špatenka není dobrý jméno pro tohle. Ale on je fakt jako výborný, jo. Michal Petr. Jsem byl u Špatenky, jo. A dobrý, no. Eva Richtrová, ale on je fakt jako skvělej. Ne, já mu nechci, on za to chudák nemůže, ale není to dobrý jméno zrovna tenhle oblast, no. Ale jsi nějaký divný, jdi s tím ke Špatenkovi, to vypadá jako pořekadlo. Dělal vztahovou akademii. Jako fakt jako... Tak my ho sem pozvím, aby jsme to tady vysvětlili. Jo, ale tady je spousta opravdu jmén a já musím teda říct, že mám ohromný štěstí na jména. Ale takže jako byste šel za někým z nich? Jo. Tak třeba půjdete, ne? A už jsme párkrát byli. Jo. No tak hejte, jako jedno základní pravdu... Jo, jsem chtěl říct. Tak pardon. Jedno základní pravidlo terapeuta je, že musí být terapeutovatelný. Jo, to je pravda. Tak jako coach musí být koučovatelný, tak jako kdokoliv jiný, jako učitel musí být jakože něco se musí naučit. A štěstí u koní to tak není jako. Na začátku se to říkal, jo. To, že já vystuduju nějakou školu a pak už na to prdím a celý život dělám jenom dokola furt to samý, tomu se říká intelektuální incest. Ano, to je pravda. Já prostě potřebuju, a tenhle svět je divnej a taky skvělý, ale taky divnej, v tom, že vlastně já potřebuju neustále si něco dohledat, tak je to příšerný furt někde být na těch telefonech a něco číst, anebo nějakých knížek, ale bez vzdělání to jako nepůjde. A to, že mám nějaký výcvik a to, že mám nějakou školu, to neznamená, že budu dobrý terapeut nebo ano, jako člověk vůbec tak dále. Já furt neustále musím ty věci dodělávat a prověřovat a ne vždycky mám pravdu, že jo? No já vím, to je pravda. A druhá pravda, se to tak ohromně vyvíjí, že někdy to sotva člověk stíhá číst. A to je další věc. Jak rychle to jde, někdy. Ale ještě tam je taky část balastu, takže ještě si musí dávat pozor, co... Mám vědecký základ a co? Ne. Tohle je teda opravdu hodně komplikovaný, protože jakmile začne článek vědci zjistili, ano. Velmi jako opatrně. Nebo takhle, vědci se shodli. Taky, anebo jo, 9 z 10 a tak dále. Ano, 9 a je důležitý použít nějaký kritický myšlení a je spousta témat i v týmí práci, která před 20 lety vůbec nějak platila, všichni to jako říkali. A dneska, když si vzpomenu, co jsem někdy říkal. Jo, pane bože, že... A to já mám taky, já nejsem žádný jako kouč a taky já... Ono je to komplikované. Já jsem několikrát v životě řekl kravinu, no. Jo, to... Co člověku stane, že mu to ulítne. A je důležité to umět přiznat a říct si, no, mám nějakého supervizora, no, pardon. Ne, tak já mám tu výhodu, že z těch lidí, co jsou dneska kolem mě, u toho nikdo nebyl, víte. Čili já nejsem povinný se k tomu tak vracet. Nicméně máte pravdu, je třeba nejen se k tomu vracet, ale to, co říkáte o tom, to pořád studovat, to dneska platí víc než jindy. Jasně. Jan Vojtko. Já se s vámi pro dnešek rozloučím, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teď ještě poprosím Elišku Balcerovou, aby nám zaspívala. Tak, prosím, Eliška Balcerová. V hornom konci svítá, v dolnom zažehají. Uprostřed dědiny děvča namlouvají, děvča namlouvají. Nenamlouvajte mě, však já vám neslúbím vašeho šohajka, dokonca nelúbím. Dokonca nelúbím. Namluvili skálu, namluvili kámen, a tebe, dcerečko, nenamluví žáden, nenamluví žáden.
taká zvočka, cingilingy bom, ráda vyjem berečka, cingilingy bom, ráda vyjem, ráda dám, cingilingy bom, bom, bom. Eliška Balcerová. Chci vám dát takovýhle suvenýr. A dámy a pánové, to je pro dnešek opravdu všechno. Těším se s vámi zase příště. Na shledanou a mějte se krásně.